ročník Velké pardubické steeplechase. Martel Velká pardubická steeplechase. A do vedení jdou oba Francouzi, Paša do Ferse a Artyš. Chakron, Váh. Ovšem vy tam vidíte přebíhat. A zdá se, že Velká pardubická je narušená. Vidíte tam přebíhat lidi. Koně překonávají malou vodu. Hráče v čele dostihu, hráč Liard, Cortés, Lanolín, Monka a koně budou zatáčet na velký taxisův příkop. Ve vedení je Quirinus, Váh, Lanolín. Stále Quirinus v čele dostihu, Quirinus hráč, vyní hráče skákat, hráč tam padá. Quirinus je tam hodil, Artyš padl, Železník ztratil jezdce, Chakron ztratil jezdce, Lanolín, Liard i Monka. Takže Quirinus, Váh, Rodé, dva největší favoriti, Artyš a Železník, padli na velkém taxisově příkopu. Ve vedení je Váh s jezdcem Snitkovským a vedle něj Quirinus s jezdcem Brečkou. Na třetím místě vidíte Borinkinga. Dále hráč s jokejem Fenslem, který jen tak překonal velký taxis. A opět měl hráč velké problémy, ale žokej Fensl to ustál. Ale nyní vidíte pád hráč žokeje Fensla. Takže po 6 překážkách nám hráč končí. A ve vedení stále dvojce Váh a Quirinus. Takže stále Quirinus, Váh, Viana, Gemer, Rodé a Boring King. Pouze těchto 6 koní máme na trati. Drop perfektně. Všech 6 koní perfektně překonalo drop. Budou najíždět na kamennou zeď a pak na 2 rozhodující překážky. Hadí a velký vodní příkop. Quirinus, Váh, Gemer, Viana, Rodé a Boring King. Stále Quirinus, Váh, Viana, Rodé, Gemer a Boring King a koně najíždějí na hadí příkop. Tak jak to tam bude vypadat? Quirinus, Váh a za nimi Rodé. Quirinus výborně, Váh také, Rodé, Viana, Gemer perfektně. A i Boring King na 6. místě s jezdcem Crosby. To je už jediný zahraniční zástupce v dostihu. Lanolin i oba francouzští koně Paša do Ferse a Artyš ztratili své jezdce. Nájezd na velkou vodu. Quirinus a ostatních 5 koní výborně. Tady vidíte v červeno-černém drezu Boring Kinga ze stáje mistra Mortna s jezdcem Crosbym a Quirinus ze stáje PD Sednice se svým soupeřům trochu vzdaluje. Quirinus, Váh, Rodé, Viana, Gemer a Boring King. Velké zahrádky, Quirinus. Ještě Boring King, ano, i ten bez problémů. A koně budou najíždět na překážku číslo 22. Stále tedy sledujeme 6 koní, mezi níž se rozhodne o vítězi 102. ročníku Martel Velká pardubická steeplechase. Bude to Quirinus, Váh, Rodé, Viana, Gemer a nebo nakonec Boring King, u kterého by se zdálo, jako kdyby se takticky vezl. Koně zaběhli za lesík, ano, tady už vidíme vybíjajícího Quirinuse, vedle něj Viana. Žák Jasinský vedle Viany má žlutý dres se zelenou šerpou a červenou čapkou. Gemer a zaostávající Boring King. Bude stačit na vedoucí 5. Stále Quirinus, Viana, Váh, Rodé, Gemer. Vše se chýlí pomalu, ale jistě ke konci dostihu. Živý plot. Quirinus trošku zazmatkoval, ale vše v pořádku. Tady vidíte Boring Kinga, ten skáče jako 6. Stále tedy Quirinus, Váh a pak 2 svěřenci trenéra doktora Olehly. A těmi jsou Viana a Gemer. Rodé trenéra Suchánka se
se drží na 5. pozici. Nyní se opět propracovala na 3. místo a 6. je Boring King, Quirinus, Viana a Rodé. To je vedoucí trojce. Boring King se dotahuje na Gemera. A teď čeká koně Havlův skok, poslední těžká překážka kurzu Velké pardubické steeplechase. Pak již pouze 2 proutinné překážky, takže co, Quirinus, Havlův skok, trošku zaváhal, vše v pořádku, to byl pád váha. Váh, jezdec Nitkovský, takže v dostihu pokračuje pouze 5 koní a to je Quirinus, Viana, Rodé, Gemer a Boring King. Stále Quirinus polnohospodářského družstva Senica s Jaroslavem Brečkou. Quirinus, Viana a Rodé. A vypadá to, že mezi touto trojicí se rozhodne o vítězi 102. ročníku Velké pardubické steeplechase. Ruce obou jezdců, jezdce Brečky a Žáka Jasinského ještě nepracují naplno. Nevytáhli ani biče. Vše se chystají na závěrečný spurt. Quirinus, Viana nebo Rodé. Oni jsou za lesíkem, Quirinus, Viana, Rodé. A už vyvíhají pomalu Quirinus, Viana, Rodé. Boring King na 4. místě, nevidíme Gemera. Stále Quirinus a Viana. A koně budou překonávat poslední překážku. Je to proutinná překážka. Quirinus, Viana, Rodé a Boring King. Stále Quirinus. Quirinus polnohospodářského družstva Senica s Jaroslavem Brečkou se vzdaluje Vianě. Rodé se zdá, že už nestačí. Boring King je 4. Quirinus zavádí pole do cílové roviny. Quirinus, Viana, Rodé. A Boring King je 4. Teď ho vidíme. Quirinus, Viana a Rodé. Kdo to bude? Stále Quirinus ze stály PD Senica. Jaroslav Brečka, poslední proutinná překážka. Stále Quirinus, Viana a Rodé. A Quirinus bude vítězem. Quirinus, Viana a Rodé. A Quirinus je vítězem 102. ročníku Velké pardubické steeplechase. Je to on. Quirinus, Viana, Rodé. A čekáme na Boring Kinga ze stáje mistra Mortna s jezdcem Crosby. Obrovská radost Jaroslava Brečky. Polnohospodářské družstvo Senica. Ano, 4. Boring King. Jediný anglický zástupce, který doběhl do cíle. Tady vidíte 3. Rodé, rovněž spokojenost ve tváři amatéra Kovandy. Spokojen bude jistě i trenér Suchánek. A pár železníka alespoň trochu nahradí trenérovi doktoru Olehlovi 2. místo Viany v sedle s Žákem Františkem Jasinským. Tady vidíte Vianu ze stáje IMCA Bratislava. A tady doběh. Quirinus ještě pobízen bičem Jaroslava Brečky. Díváme se na monitor s kurzovými sázkami. Kurz Quirinuse na vítěze byl 15,4 k 1, to znamená sázejícímu, který uzavřel sázku na tohoto 10letého hnědáka, se za 100 korun vsazených vyplácí 1540 korun. Václava Chaloupku o spolukomentování. Myslím si, že jezdci najížděli dříve rychleji a před taxisem ztráceli rychlost. To byla chyba, že došlo k tolika pádům. Prostě ten nájezd měl být spíš pozvolnější a tady vidíme, jak dopadl železník, ten vlastně doplatil na padajícího koně před sebou. Ano. To byla velká smůla Josefa Váni, protože jinak železník absolvoval taxis v pořádku. Pepika dnešní den provázel velkou smůlou a prakticky svoje štěstí, který si vybral, dneska zaplatil.